Ahoj, jsem Maki a vítám dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme simulátor, kdy se tady budeme učit, jak být youtuberem. Ne, že ne, asi by nám to celkem i prospělo. Ne, dělám si srandu. Venda má kameru a nevím, co dělá. Klikej! A co to dělá? Čiž na to? Já, to se nám jako plní, že tam jako CDK, teda SD karta. Hustý. OK, tady by se možná i hodil autokliker. Nebudu kecat. Jako v podstatě jo. Jinak máme prej teďko někam, ježiš, jak se ti ukazuje ta šipka. Ježiš, to je dobrý, a jak ještě takhle láká, pojď ke mně. A jak, kam jdeš ty, tak podle to potom chodí, za tebou. No, jo, přede mnou. No a mě teďko chodí, dobře, já mám jít někam úplně jinam než ty. Aha, já mám jít otevřít vajíčko. Aha, já mám jít do nějakého svého pokoje. Aha, já mám, ty. Já normálně reálně jdu teďko ty videa vyrenderovat, edituju teďko. Zajímavý, my jsme teďka získali teda peta, vlastně jsou to americký youtubeři nebo prostě takový ty jedny z největších, jo, teďka mě to asi láká teda. Jako teďka, jako když chodím, tak jako nemůžu klikat, no tak to je houby ne. Ha, jdu očividně taky do svýho, ano, jdu k počítači. A mě to láká na toho peta teprve. Edituju. A vydělávám peníze. Zatím mě zajímalo, co tam jako dělám, nebo co tam točím. Sakra, už mám plno, nebo takhle, peníze mám vydělaný, ale už mám prázdnou kameru, takže zase mě to láká někam jinam. O, my si jdeme koupit lepší kameru. Hustý. Dobře. A můžeme i lepší počítač. Dobře, ten nemáme, ten je fakt jako drahý. Dobrý, tím pádem zase klikáme. Teďka se mi tam teda dává už dvojka, místo jedničky, tak dvojka. Já ještě nemám kameru lepší. Ne? Až teď. Ještě takový foťák. Ale chtěla bych si možná pořídit ještě jedno vajíčko, protože nevím, kolik můžu mít petů, na to bychom se museli podívat, ale ono, co si budeme, čím víc petů, tím asi líp, nebo respektive čím lepší pety, tím lépe. Sice nevím, co mi dávají, to jsem taky nějak nezjistila, počkat, jdem se podívat. 50, jo, krát 56 peněz a 56, nevím, co je ten modrý button. Plus dva kliknutí. Dobře? Ale já jsem asi zjistil, k čemu jsou vlastně ty peti. Oni sice samozřejmě ti dávají asi nějaký bonusy, nebo já nevím, jo, ale vlastně jo. Kolem tebe, jak lítají nějaký ty diamanty, no, nebo ty modrý, a oni to sbírají. Jo, to je cool. Koukám na to. Vůbec zatím nevím, k čemu to je. Jestli to přehráním třeba, nevím. Vypadá to na to a vypadá to, že to je, že za to právě kupuješ právě ty pety. Že jo, jako diamanty, jo, no. Jo, kupuješ. Je možný, že to je třeba to přehrání, jo. A celkem, jo, mám celkem štěstí na všechny. Má kolik těch petů, sakra, můžete mít. Nevím, mám tři zatím, co ty? Já už jich mám asi pět. Aha. No, proč ne? Dobře. Proč ne, klikáme dál, uvidíme kolik. Podle mě, tady jak jsem na to koukala, tak tady tohleto, ještě můžu mít další čtyři, podle mě. Dobře. Takže si jdu koupit zbylý čtyři, ať to mám za sebou, nebo takhle, ať už nemusím kupovat, chápeme se. A vlastně mi tam přišlo, že jednoho můžu i upgradeovat. Takže Hustý. Jako celkem taky zajímavý, že jako ho můžete upgradeovat vlastně vy, když už je nějak v rámci možnosti jako lepší. A nebo jinak, ne? Já se tě zeptám, kolik už máš odběratelů? A to je co? To máš to nad hlavou. 32. Já už mám přes 400, heč. Hustý. No já jsem ještě teďka nebyla u počítače podruhý. Aha, to takže bylo ono. Počkej si, teďka to možná naskočí. Oh, já mám ninju. Zatím okay, už mám dvě stovky. Už mám dvě stovky. Už to jde nahoru. Už mám 400. Už mám 600, tyjo, co ten jde. Zmetku, jak to, že ty jde takhle rychle? Už dám 800. Zjevně by mi to šlo v tom Robloxu, tyjo. Bude to mít rozhodně v popisku videjka. Je to celkem takový, řekla bych, že asi originálnější než jiný simulátory ohledně něčeho takovýhleho. A zároveň takový vtipný. Zatím. Asi to není moc nadlouho, ale je to celkem vtipný. Můžete si samozřejmě tady pak upravovat zase ten pokoj, takže mám... Mám 65 tisíc dolarů skoro. A skoro 2000 odběratelů. Já teďko můžu upgradeovat nějakýho toho peta, prej. No, je to možný, já si chci, tohle se nekoupím, koupíme si lepší kameru, nekoupím, že to stojí skoro milion. Zmanili. Dobře, no tak není nic, my budeme muset hold ještě dále klikat a budu muset prostě ještě více vydělávat, protože máme ani ne stovku, takže ono by to chtělo asi pořídit, počkej, ukáž. Level 1, level 2. Oh, já to můžu fakt dávat dohromady. Mám stovku, počkat, za 1500. Jo, počkat, to jsem měla dát asi to druhý. Tak ještě jednou, tohleto. Ježiš, mě se tak strašně, pro mě se tak strašně líbí, jak oni za tebou pochodujou, furt jak dementi. Tak, získali jsme, je teda lepší, má 32.
OK, proč ne, tím pádem já si zase budu muset koupit další vajíčka. Takže vlastně, co si budem, kupujete vajíček, vajíčka furt? Nejste omezený jenom třeba na 3, což je úplně skvělý, jo? Můžete jich tam mít asi 10 nebo kolik. Takže to je fajn, můžete je vlastně upgradeovat, tím je to větší. Samozřejmě nevím, kdy se nám spustí nebo otevře vlastně to další vajíčko, ale možná asi, až pořídíme třeba počítač nebo něco takového. Mně se tady napsalo, že you need two more level 3 pets, že potřebuješ nějaký jako level 3 pety, ale nevím. Já mám! Toho ninju? Legendárku! Já teďka taky! Oh, ten je peckovej. To je vlastně takovej jak ten Vazovský. Ano. Pan Vazovský. A mám dvakrát ninju. Jo, mám dvakrát toho už ninju, tak to jsem kolikrát už. Dobře, já ho získat tvoje jako poprvý, jo? Tak zase jako uklidíme se. Hele, tak tím pádem myslíte, že se mi to vyplatí? Protože, no, ještě bych počkala ještě na jedno. Ještě koupíme jedno majíčko, třeba budeme mít štěstí a budeme mít level 2. Dobrý, máme, takže udělám ještě jednou level 2. Tím pádem budete muset mít prostě strašně moc získat. Ježiš, to už stojí $25. Ty peníze jsem teďka tady utratila. No nevadí. Je zase přístup, ne, mít jeden more level 3, dobře. Takže mám jednoho peta, level 3, zbylý ještě ne. OK, tak aspoň něco. Já mám právě problém, já zatím ani level 3 nemám ani jednu, což je pěkně na prd, ale já nemám peníze, takže já si jdu asi nejspíš teďko mám teda koupit novou kameru a jdu chvilku asi točit, abych vydělal trošku víc peněz, no. No, bohužel jako stojí hodně, takže já tam pak vezmu spíš počítač, takže teďka hezky budem chvilku klikat. No, vidíš, počítač za 138 tisíc, šiši Kriste. No, právě. Aha, počkej, kamera stojí 948. No, když si tam říkáš, že skoro milion. Skvělý, no, tak to je fakt jako prdelí. Jo. No jak jinak, že jo. Tak, jdeme zase vydělávat tady, že jdeme zase vydělávat peníze. Jinak už mám přes 2000 teda odběratelů. Vy to tam ještě naskáče. Celkem mě zajímalo, jestli ty odběratele, když jich máte nějaký určitý počet, tak jestli dostáváte třeba víc peněz. Ale asi se to odvíjí jenom kvůli těm skrz ty pety, jaký máte dobrý. Ale vůbec nevím, no. Taky by mě to právě celkem zajímalo. Jinak můžu si pořídit lepší počítač, což uděláme hned, takže zase budu na mizině, ale už mám přes 4000 odběratelů. Vej, jak to děláš, kurňa? Jsem fakt dobrá. No, evidentně jo, já to vůbec nechápu. V klikání. Dobře. Jinak můžeš si potom koupit i dokonce nějaký věci do bytu. Jsem tady koukal, je tady možnost jako přímo navštívit furniture nějaký shop. No jasný. Takže bych si tam mohla něco koupit a no. Aha, já už klikám, mám teda lepší počítač, typuju, že se mi tam už dal automaticky, teda budu v to doufat, jo. I když můžu se tady podívat, jo, asi pravděpodobně se mi to tam teda dalo. Podle mě jo, automaticky, asi. Takže budeme chvilku klikat, sice by bylo fajn asi teďka pořídit zase nějaký pety, protože to si budeme, oni jsou celkem důležitý, pokud chcete mít level 3, třikrát. Ale je fajn, že je vlastně to vajíčko, jak klikáte vlastně, tak... Můžete vždycky dávat R-ko, abyste ho koupili a pak klikáte jak blbci, ale to vůbec nevadí. Oh, zase ninju. Mně se hrozně líbí, jak všude možně padají ty věci kolem tebe a všichni a ty peti prostě přesně, ty peti prostě běhají kolem tebe a všichni to chtějí sezbírat. To se mi jo, tak strašně líbí. To je taková jako cute věc, to je hrozný. Jinak už mám 7000 odběratelů. Oh, já teda jenom 5,5, ale to nevadí. 5,5. 5,5. OK, já budu teďko otvírat chvilku. Já právě jo. Taky. Takže vlastně jako vás to donutí vlastně otvírat ty vajíčka, jakože to není tak jednoduchý takhle. Není to tak jednoduchý, abyste se nějak vyšvihli nějak extra rychle. Že mi to přijde, že vlastně děláme teďka takový quest v podstatě, aby jsme si otevřeli další vajíčko. Což dává smysl, protože vlastně vajíčka, jak jinak si můžete otevřít maximálně, že už máte nějaký počet třeba těch odběratelů nebo tak, ale tohle mi přijde takový, že se fakt musíte jako snažit, že to není tak jednoduchý. Ale mě normálně přijde, že automaticky, když si nějaký od toho daného peta, když si ho upgradeuješ na to level 2, tak automaticky pak už dostáváš jenom level 2. Cože? No fakt, že dostávám jenom level 2, už dostávám, takže pak už můžeš mít tu level 3 rovnou. Ty když si to prostě upgradeuješ. Cože? To jsem měla už udělat teda předtím. Já teďka taky nad tím přemýšlím, že už jsem to měl dávno udělat, no. Takže jdu to rychle udělat. To je ale hustý, to se mi jako líbí, jakože automaticky už můžeš mít ty level 3, víš? No to věřím. to věřím. Tak, já už mám level 3, ninju. Ty vogo, ale a... tak promiň, to stojí 400 tisíc. Srali.
Počkej, mi se zpřístupnilo už to vejce. Dobrý, neřeším. Očividně tam mám nějaký pety, které jsou level 3. Já taky. Level ne, nemám, mám z poloviny. Já mám 3. A získala jsem, teďka nevím, co jsem získala. Jo, aha, teďka získáváš furt ty stejný. Akorát jsou to level 3. A podle mě do dalšího vajíčka potřebuješ 4 level 4. Jo, ale máš tam jakoby nový pety. Jo, jsou tam nějaký... O, oh, teďka jsem získala, ne, už nemám. Získala jsem nějakýho strašně divného bílýho, nevím co, je to sice jako mám, to vůbec já mám nevím. Morgze, vůbec nevím, kdo to sakra je. Já taky ne, mám nějaký od jedna s out. Okej, okay, já mám zajímat, je to fajn. Jdem chvilku teda zase vydělávat a zároveň vydělávat vlastně i to, abychom si mohli pokupovat ty pety a zároveň budeme se snažit zase něco koupit. Sice asi milion nezískáme, vlastně ani nevím, kolik stojí ten další počítač, na to jsem se vůbec nekoukala. No 160, já jsem si kupoval těch 160 tisíc. 1 400 000 stojí další. Máš, to jsi takhle daleko už, jo, ty jsi blázen. No tohle ten už mám, no. Ty krása, ty fakt jedeš. Jako jo, ale mám méně odběratelů než ty teďka. Mám 7 000, no. No, já mám 5,5. Což je jaký divný, že už máš tolik peněz, ale no, obrácně, Počkat. A, tak když už si chceš teda vylepšit ten počítač, tak tam musíš kliknout, ono se ti to tam rovnou nabídne, že jako z nějakého počítače do nějakého počítače. A teďka dostávám skoro 5 000 peněz, takže teďka si to vyplatila. Stáváš pak hodně peněz, takže vlastně budu mít skoro, možná skoro i na tu kameru novou, což, tak bylo fajn. Ty bys měla být hlavně schopná to rychleji editovat. Jo. Vlastně, už mám skoro 10 500 odběratelů a mám 627 000, takže potřebuji ještě trochu a budeme mít nejlepší kameru. Což ani nevím, ta kamera sice stojí skoro milion, ale nevím, kolik nám dává jakoby těch karet. 4. Tak to je lepší než 2. Jak to řekla, to je lepší než 2. To je lepší než 2, ano. Teoreticky, když si tak vezme, tenhle simulátor by se mohl stát takový jako hodně závislácký. No, jako mě to tak trošku přijde, no. Jako jo, takže, dost, no. Takže jako vlastně, kdo to vytvořil, nevím, kdo to vytvořil, tak celkem si myslím si, že vytvořil velice dobrý simulátor. Jakože propracovaný, celkem zajímavý a možná i se tomu bude věnovat, protože sice teďka tady s námi moc lidí není, nevím, jak je to starý, ale jako vypadá to fakt dobře. Já myslím si, že to je celkem nový, jakože neviděl jsem to, že by to bylo nějaký starý. Já jsem to jako doposavat neviděl, takže jsem si říkal, hele, to by bylo ideální na natočení smaky. O, oh, mám toho bílýho týpka, jak jsi říkala, jo, a už mi zbývá jenom jeden, ten poslední. Ten je hrozně divný. Tak doufám, že toho posledního dostanu taky. To se vůbec nedivím, jinak já už cílim a budu mít na nový novou kameru. Ano, mám 1 015 000, jdem si pro novou kameru. Byla velice. Mám toho posledního, super. Tak ta kamera jako vypadá. Ježíš, já jsem vážně dala trade, ty vole, nechci s tebou tradovat. A můj bože. Ne, nějaký týpek mi poslal trade a já jsem dala yes místo no. Stává se, to pak budu muset zjistit, kde se to vypíná, nemám to ráda. Takže mám už novou kameru, dostávám teda +4 a zároveň teda jdu otvírat teda nějaký vajíčka. A je fajn, že vlastně jak klikáte, tak zároveň vždycky teda na ně... získala jsem teďka toho nejlepšího taky. Tak ty vlastně... Zmetku, jak to takhle rychle. Tak, co jsem chtěla říct, tak jakoby sem tam vždycky přestanete sice něco sbírat, ale zároveň pak můžete sbírat, jakože ty věci, které jako potřebujete, chápeme se. Hele, když budeš mít zapnutou kameru, ještě to během toho, tak má furt ještě neustále, budeš třeba získávat nějaký věci. No, teď to jsem teďka říkala. Aha, okej, okay, dobře. Tak já jsem to pochopil jinak, no nevadí. Chápu, ty nevidíš, jak to hraju, že jo, jakože, že to vlastně právě klikám vždycky během toho. A mám všechny teda pety z týhletý sekce, ale řekla bych, že když budete chtít někoho, jak to říct? Potřebuješ level 4, takhle to řeknu. No, je mi to jasný. Tak ještě vylepším nějaký ty, co tam mám, jako který ještě nebyly jako vylepšený, tak... Ty vlko, to stojí 400 tisíc na level 4, no. To je jako fakt mastný. Fakt mastný. No nevadí. To ještě bude zajímavé. Jako na jednu stranu si říkám, že možná než bych šla do té 4, ty pety, abych vylepšila na level 4, tak možná bych si našetřila spíš na ten nový počítač za těch 1 500 000. Že pak dostáváte víc peněz, takže to je pak rychlejší a už to tak dlouho jakoby netrvá. Takže možná to vidím tak, že by to bylo možná výhodnější. Teďka jsem našetřila 1 000 materiálu
a jdeme editovat, tak já dostávám 10 tisíc. Tak to možná našetříme. Teda ne asi teďka, jako z tohohle toho, ale když bychom ještě jednou dělali, tak bychom to mohli našetřit. To je můj cíl, získat třetí počítač. Zmetku. Problém je, že už nemám peníze. Šetři, vydělávej. No já jdu předělat na videjka a bylo by to snad, mělo by to být snad lepší potom, no. Aha. Fakt, že jo, hustý. Já mám možná... Za jedno nějaký to kliknutí, nebo co to tam je, tak dostávám 26 tisíc. Tyjo, tak to máš mnohem lepší než já. Jinak mám 1,5 milionu, nebo 1 600 000, jdu si pro lepší počítač. Další počítač stojí 13 300 000. A já jenom, ty máš jen tak málo? Já jsem teďko za ty videa, co jsem teďko tady měl nahraný, tak jsem získal 4 miliony. Prosím, no tak máš lepší pety, víš? No, to bude mít peta má rozhodně, určitě, jako to věřím. Máš lepší pety, to já nemám, ale zajímá mě, když teďka tam vlezu, vyměníme si počítač. Takhle velký ten, tak dostávám 18 tisíc. Tak to je dobrý na to, že se to zvedlo vlastně o osmičku, dalo by se říct, nebo o devítku, tak je to hodně dobrý. Takže teďka už ty peníze fakt jdou rychle. Jako jo, hele, já si jdu předělat teda ty pety na level 4, jo. To já udělám jenom jednoho. Já mám teďko jednoho, nevím, jestli se mi podaří udělat i druhýho, jestli tady teda vůbec někde mám. Protože tady potřebuji ještě z dvojek udělat trojky. Jo, a to je 12 milionů? Hodně. WTF. No stojí to hodně. Nějaký divný, ne? Až tolik. No dobře, no, tak nějak to budu muset udělat, no nějak no. Potom. Tady už fakt musíte jenom čekat a získávat prostě ty nejlepší pety a zároveň teda peníze. Dál se jinak nedostanete. Ale zase jako je to dobrý. Sice teďka vlastně já furt získávám dvojkový, takže budu muset pak zase předělat na trojkový, protože vlastně peněz tolik nemám, ale mám 27 tisíc odběratelů, venda skoro 30, což je velice dobrý. Řekla bych, že se to ještě dneska zahraju, takže tak. Ale tady to ukončím. Počkej, já už mám jenom jednoho peta a můžu mít do další vejce. Dobrý, to už neuvidíte, takže tak. My se uvidíme příště, mějte se hezky, zahrajte si to, takže čus. Čau.